Nabízí vaše firma různé individuální provedení kuchyňských linek na míru a poskytujete svým zákazníkům špičkové grafické návrhy s následnou rychlou a bezchybnou dodávkou? K podpoře těchto cílů slouží spojení programů TurboCAD a DAEX. Stavebními prvky jsou kuchyňské skřínky, které je možné modifikovat. A to jak v rozměru, tak ve vzhledu. Na grafickou část navazuje obchodní a výrobní modul s komplexními informacemi o celé zakázce. Základem je vymodelovaný prvek – kuchyňská skřínka. Postupně modelujeme jednotlivé prvky tvořící celý korpus, a to dno, boky, půdu, záda, police. K modelaci používáme rychle dostupné funkce tvorby 3D objektů, úchopové body a standardní nástroje programu TurboCAD, jako je kopírování a zrcadlení. V několika okamžicích máme vymodelovanou celou skřínku. Skřínka však nemá texturu. K tomu použijeme DAEX generátor. Texturu přiřazujeme celým skupinám prvků, jako například korpusu, nebo pouze jednotlivým dílům. Texturu vybíráme z připravené nabídky. Změnu lze provádět jak na celých skupinách, tak například na jednotlivých dílech. V ukázce je vidět změna textury u polic. Modifikaci rozměru prvků provádíme pouhým přepisem hodnoty v požadovaném směru. Modifikovaná skřínka si ponechává všechny své dosavadní vlastnosti, jako například texturu. Obsahuje vaše výrobní nabídka několik typů dvířek a uchytek. Dveře a uchytky vymodelujte a umístěte na korpus skřínky. DAEX generátor vám umožní snadno měnit vzhled modelu přepínáním mezi typy dvířek a uchytek. Také u dveří a úchytek můžeme měnit textury dle přání zákazníka. Po vytvoření své vlastní databáze pouze upravujete vzhled prvku dle individuálních požadavků, a to v několika klikcích. Touto neomezenou kombinací textur povrchu, tvarem dvířek a typem úchytek můžete splnit každé přání zákazníka a vytvořit mu přesný grafický model. Po grafické části následuje obchodní a výrobní část. Program DAEX CAD vám v obchodní části umožní tvorbu cenové nabídky dle vašich požadavků. Cenu lze kalkulovat na základě spotřeb materiálu, režijních nákladů, ceny operací a podobně. Výstupem vám bude nabídka s grafickým návrhem, dodací listy a základní účetní doklady jako faktura, příjmový doklad. Ve výrobním modulu máte všechny detailní informace o každém dílci. Zde je můžete dále modifikovat, například měnit materiály a hrany. Zadané parametry se promítnou do optimalizační části, kde je vám výstupem nářezový plán. Komplexními výstupy jsou kusovníky, spotřeby materiálů a podobně.